Takže čaute lidi, já vás vítám u prvního videa ze hry Minecraft. To zní trošku divně, a to je jedno. Dáme si survival a budeme hrát na obtížnost střední. No, měl jsem tam mám tam složku Minecraft, ale ještě dlouho tam nebyl ani jeden díl z Minecraftu. Takže je to tím, že jsem kdysi natáčel Egg Wars, nebo to jsem to vůbec natáčel, ne, natáčel jsem Gold Rush a prostě to nešlo dát, bylo to dlouhé všechno, YouTube měl problém zase nějaký, jako vždycky, tak proto jsem to nedal na YouTube a ta složka zůstala prázdná. No tak, teďka nějaké videjko přibyde, takže už jsme ve hře. Ale snad to nebude lagovat, jako já nechápu proč, ale mě někdy ten Minecraft laguje, třeba teď, jo. Je to někdy prostě laguje. Ani nevím proč, já to mám jako dobrý počítač. Možná, že mám málo místa na harddisku nebo na něčem, nebo něco, já fakt nevím. Možná, že to je stáhnutá verze, opět. Počkat, takže... Tak. Děláme krafťák. A uděláme si meč. A meč a klumpač. No počkej, vlastně vůbec ten meč nemusím dělat. Hned půjdu kopat do země. Tak. Budeme to tady vykopeme rukou, nebudu si ničit klumpač. Výborně, cobblestone. Tak, natěžíme ho. Na pec, na meče, krumpáče, lopaty a takové věci. Natěžíme ho tak 30. Takže já nevím, já bych to mohl stopnout. Až to natěžím, tak vám řeknu. Tak jo, jsem zpět. A mám už 30 dřeva, takže... Nebo 30 toho dřeva, ježišmarja. Tady tohodle je kamení, cobblestone. Uděláme si ještě tyče. Tak, krumpáč. Jo, našel jsem i uhlí. Co tohle je? Sekiru ještě uděláme, to se taky hodí. Tak, to by mohlo jít všechno. Tak jo, já myslím, že můžeme jít objevovat náš svět. Ježišmarja. Tak doufám, ale že to nebude lagovat. Jdem objevovat svět. Tohle to co je? No lidi, tak tohle se bude konec. Tohle je celý ostrov, jo. Tohle je prostě konec lidí, no. Tak, tohle bude konec celé téhle nekonečné série, tak já vám děkuji za zhlédnutí, ahoj. A co je tamhleto? Tak lidi, ještě neskončí tahle série, na závěr bude nějaké překvapení pod asi zatopená Atlantida, jo. Doufám, že tam nebudou nějaké monstra, já mám strach lidi. Já mám strach. Proto jsem nehrál Minecraft. Protože jsem se ho strašně bál. Že to dal na pevninu, debil. Tak jeď ty šmejde. Teďka si to neslyšeli. Tak, doplujem tam. Já fakt nesnáším, ale tady ty ryby. To fakt bude nějaká Atlantida. Jenom nemám potapickou výzbroj. A ta hra nejde vůbec slyšet, tak lidi, počkejte, to stopnu. Končím! Já tady asi půl hodiny melu nějaké... Prostě tady všechno možné melu. Jo, takže... A já zjistím, že to je stople. A to jsem to zapínal. Takže jako...
tohle bude asi naposled, co jste tohle viděli, tohle video. Jo, už se k tomu nevracím, končím prostě. Napište do komentáře, jestli chcete další díly Rage Minecraft, ale jako, teda rozhodně se mi to nechce už točit, jako podle toho, co se mi teďka stalo. Takže napište, jestli chcete další díly ze série Rage Minecraft, ale jako, já už bych jako byl rád, ať se tady tohle zbavím jenom. Jinak jsem říkal, že pro Davo Games natočím mu ještě dneska nějaké video, jak mi to jde, samozřejmě pokud bude počítač a YouTube a všechno spolupracovat, ale vždycky jak chci něco, když nehraju, tak prostě fakt jako to fajtím, že by člověk nevěřil, a když natáčím a chci, abych ukázal, že mi to jde nebo něco, tak asi prostě, jak to, tak jsem prostě boom z boku, boom ze zadu do věže a jsem mrtvej, 3 tanky. To je prostě maximální počet tanků, které můžete nasadit. Tak jo lidi, no skvělý, už se smívá. Takže tohle asi bude konec, jo, tohohle dílu 6minutového, protože já nevím, tady tlačítko mi nefunguje asi nebo co. Takže já to ukončím a ahoj. A já to neukončím. Tak čus.